No hele, a ještě mi řekni, jo, já mě napadlo, jak si vybavuješ si nějaký třeba trenéry, který jsi měl, který ti jako hodně pomohli, ať už to bylo v té slávi, ať už to bylo kde, čímkoliv si prošel, jako kdo koho jako si zapamatuješ a jo, tenhle mi dal tohleto, tohle byl prostě, nevím, třeba dobrý chlap, nebo jestli máš nějaký takovýhle trenéry, který ti utkvěli jako v hlavě a eventuálně i nějaký třeba jako negativní, který si zažil a jestli něco Ale takového. jak suverénně nejpozitivnější byl pan Kusáček, který teďka trénuje Bohemku. A to prostě jak lidsky, tak trenérsky. A hlavně teda lidsky musím říct, jako to prostě asi jako nejférovější a nejlepší člověk, který jsem potkal u fotbalu, musím říct. A taky si pamatuju, já bych kecal, jestli to bylo před nebo po tomhle, kdy nás měl, tak vlastně i tenkrát řekl jako veřejně, že třeba ve fotbale je obrovská korupce, pak mu řekli dobrý, tak když tohle vytáhl, tak dodej důkazy, on je neměl, takže nakonec ještě platil pokutu a měl z toho průser, takže se mu to ještě pěkně vrátilo, ale jeho bych jako vypíchnul, potkali jsme se na Euro 2016, on tenkrát, to bylo v té Francii, on trénoval někde v Saudské Arábii nebo v Emirátech někde trénoval, tak jsme za ním šli ještě s jedním klukem, vlastně ten ho taky zažil ve Slavii jako trenéra a tenkrát nám říkal, že už se nechce vrátit někdy do českého fotbalu a asi za 2 roky byl v Bohemce, no tak to nedodržel, ale kdybych jako jeho suverénně vypíchnul, pak jsme tam měli v dorostu nás měl Jiří Plíšek, ten vlastně pak vedl v Lize Teplice, vedl Slovácko, byl šéf akademie, nebo teď byl šéf, myslím, mládeže ve Slavii, tu akademie ved i ve Spartě, tak toho jsme měli v dorostu. A vlastně, co já odcházel, nebo já ho zažil chvilinku v B chlapek, protože jsem tam končil, tak tam vlastně se pak stal asistent u Slavie Luboš Kozel, ale toho jsem zažil, já nevím, jestli měsíc, 2 měsíce, chvilinku. OK. A zažil jsi někoho právě takhle, jako kdo prošel tou první ligou, ať už tam je ten trenér nebo není, kdo tam teď je a na koho právě jako vzpomínáš pozitivně? Jako Ještě se jako, když to trenéru. vezmu. No, jako jestli máš nějakého trenéra, který jako je takový známější, nebo jestli víš, kde hrál. Ale měli jsme ve Vlašimi pak v té druhé lize, tak byl Roman Arvoník, ten trénoval Příbram, Viktor Kužíškov, pak nás tam měl pan Kočí, ten vlastně byl u nároďáku, teďka je s Karlem Jarolímem v Boleslavi, tak ten nás tam měl jako hlavní trenér, ale jako zas bych neřekl jako normální trenéři, jako který jich prostě potkáš v té kariéře dalších 10. No a máš někoho, kdo ti opravdu jako dal něco do toho fotbalu, co považuješ za jako obrovský důležitý pro tu svoji kariéru, ať už třeba teď k tomu se dostaneme trenérskou nebo i tu fotbalovou? Ale jako, pro mě... Řekneš, hele, tohle si pamatuju prostě a tohle mi dál a to se snažím jako vlastně udělat. Ale to nebylo něco, že by to bylo záměrně, ale prostě ten Luděk Usáček, z něho prostě vyzařovala jako hrozná poctivost, že když prostě nehrál, tak víš co, že třeba nehraješ a jsi takový ublížený. A to jsem měl taky a podle mě to měl každý, jako proč to. Každý, to znám. a prostě u něj, když prostě jsem nehrál, tak jsem prostě cítil, že hrát nemám, jako, že si to zasloužím, že prostě ty kluci hrajou líp, že mu věříš, jako, že mu věříš to, že nehraješ, protože prostě v tu chvíli nemáš tu výkonnost a nehledáš zatím nic jiného. A ten vztah jako k tomu týmu měl hrozně pozitivní prostě, no.